Takže čau čau, vítejte u tutoriálu na slepičí nebo vajíčkovou farmu. Takže zase jdeme na náš Flat World. Tady jsme minule skončili u kaktusové farmy. Pokud jste to neviděli, tak se určitě koukněte. Byl to druhý díl, tady byl první, to je Wheat Farma tak. A my si to uděláme zase takhle vedle. Takže co budeme všechno potřebovat? Kaktusy už potřebovat nebudem, tohle taky ne, možná tohle, tak. Takže jako první bavečky, já jsem neměl vyhazovat ty cedulky, takže určitě potřebujeme cedulky, potřebujeme vodu, potřebujeme nějaký blok, potřebujeme vajíčka. Takže já si udělám takhle takovou pomocnou konstrukci. A takhle si uděláme vlastně, jak chceme dlouhý pás. Já si ještě přepnu na den. Tak a teďkon vlastně my si to nejdřív ještě ohradíme a potom do toho vylejeme vodu, ale ještě předtím tam dáme cedulky. Ono, asi byste to mohli udělat o jedno vejš, protože tady budete potřebovat cedulky. Tak, tady si naházíme cedulky. Ono by to vlastně išlo širší, takže si to klidně můžeme udělat širší. Takže si to schválně uděláme širší, abyste viděli, že v tom není vůbec žádný problém. Takhle ty dvě, to je vlastně nejširší, protože potom bychom to někam nemohli dát ty cedulky a prostřed by nám vytékala voda. Takže tady to je maximální šířka vlastně takový ty jakoby jedný buňky, dalo by se říct. Tak my si tady zase takhle dáme cedulky. Tak, teď si tady vylejeme vodu. A tady si klidně můžeme dát to sklo už, aby slepičky krásně, aby na slepičky krásně svítilo sluníčko. Je to docela jednoduchá farma, můžete buď to zabíjet potom ty slepice, anebo si můžete z nich jaká brát ty vajíčka, je to jenom na vás, co s nima budete dělat. Asi by to tady chtělo něco jako přístupového, takže dejme tomu, že takhle tady, takhle no, dobrý, asi, nebo takhle tady si to uděláme. A tady stačí si udělat jenom schody provizorní. Tak, takhle semka přijdete a můžete si je tady vykosit, nebo si klidně můžete vykosit ze zdola, tady to je jenom takový jakoby údržbový, když to tak řeknu. Počkat, já jsem se tady zadělal, takže tady takhle. Tak, takhle tady máme krásně tu vodu, no a jediný, co my vezmeme, že takhle tam budeme rozbíjet ty slepice. Aha, takže sklo tam nemůže být, takže docela důležitý poznatek, takže sklo tam být nemůže. Takže bych doporučoval tady ze zhora to mlátit takhle, ale dobře. Takže nesmíte sem dát sklo, jak to tak vypadá. Aha, takže sklo tady nemůže být, bohužel. Asi tam nebudete moc vidět, takže sklo si dáme pryč. Další fejlík malý, ale to nám vůbec nevadí. My si to rychle zaděláme normálním stonem, ale nahoře můžeme mít sklo, takže pořád na slepičky půjde denní světlo. To je důležitý. Takhle vidíte, oni nemůžou, nebo oni pořád plavou, oni nemůžou jít dolů. Jako třeba my, že klesáme dolů, jako normálně Steve, že prostě klesá dolů. To oni bohužel neumí, nebo pro nás naštěstí. A my toho práže budeme takhle hezky zneužívat.
Takže tady co tady zatím můžeme zadělat. A teď už by to mělo úplně v pohodě fungovat. Už jenom stačí takhle vzít a tamhle rozbíjet. Tak, přesně takhle. On jim to asi ubližuje, co? Nebo ne? To bylo asi jenom, jaké se rodili. Oh, tady už se bugujou. No a takhle si je tady prostě necháte, ať vám tady takhle plavou. No a pak si sem akorát přijdete jednou za čas a vezmete si vajíčka. A nebo si to uděláme ještě trochu jinak. Tady se nám... Ano, ona se nám bugla. Takže to nevadí. A nebo si to ještě můžeme udělat jiným způsobem. Ty jsi taky bugla? Ne, ty nejsi bugla. A ještě si to můžeme udělat jedním způsobem a to docela jednoduše. Ještě si sem dám asi torčku někam. Kam si ji dám? Takhle sem si dám torčky. A jednoduše si sem dáme vodu. A jak nám spadnou ty vajíčka, tak se nám hezky doplaví sem a klidně si asi můžeme udělat takhle ten odvod úplně někam jinam. Takže se nám to bude odvádět takhle sem. Takže takhle jednoduše se dá udělat farma na vajíčka, po případě na slepice, když si je takhle, když dáte tu vodu pryč a budete tam chodit a jenom je takhle prostě ručně zabíjet. Takhle prostě je tady nějak pokostíte, tak vám spadne z nich maso, že jo. Ne, oni, tak. Ano, a to je k našemu dalšímu docela krátkému tutoriálu všechno. Takže pokud se vám toto video líbilo, tak lajkujte, sdílejte, odbírejte a blablabla, hromada dalších věcí, však vy to znáte a já se s vámi loučím. Takže čau čau.